Když se řekne topinambur, tak možná ne každý z vás úplně ví, co to vlastně znamená nebo co si pod tím představit. Jsou to takovéto hlízy, tady to už jsou pečené topinambury. Je to takový polodivoký druh slunečnice. Ta rostlina roste velice vysoko, má až 3 metry. Oproti té běžné slunečnici, která má velké květy, tak tady ta topinamburová slunečnice, ta má těch kvítků daleko více, ale jsou takové drobnější. Takže až někdy uvidíte takovou zvláštní velkou slunečnici, tak věřte, že dole pod zemí se skrývají tady ty skvělé hlízy, z kterých se dají vařit různé pokrmy. A já bych vám teďko velice rád řekl, co všechno se z těch topinamburů vlastně můžete připravit. První, co já mám já tady, to jsou pečené topinambury. Velice jednoduše očistíme. Ty topinambury ve většině případů v podstatě nemusíme ani loupat. Stačí je, když je dobře vydrhneme kartáčkem, abychom se zbavili toho písku a těch drobných kamínků. Potom stačí mořská sůl, rozmarín, olivový olej, dáme do pekáčku, přikryjeme a můžeme upít v troubě. Získáme skvělou pečenou topinamburu. Potom jeden z našich triků, které vám taky ukážeme, bude topinamburové pyré jako příloha velice vhodná například nějaké pečené rybě. Skvělá topinamburová polévka. Tu určitě vyzkoušejte. Pokud budete mít nějakou návštěvu, která topinambury nezná, věřte, že příjemně překvapíte tím, jakou zvláštní a chuťově neznámou polévku připravíte. Z topinambur se připravují i skvělé chipsy. Nakrájíme na tenké plátky a jednoduše usmažíme v oleji. V podstatě, až je budete smažit, tak mi dáte za pravdu, smaží se skoro ještě lépe jak bramborové chipsy. Já bych vám teď ještě na konci mého povídání rád ukázal takový tip na to, jak si připravit velice snadné, rychlé, ale skvělé jídlo z těch pečených topinambur. Já tady mám rikotu, tu použiju jako základ, dám ji tady na prostředek toho talíře. Potom tady mám ty pečené topinambury, ty jednoduše takhle rozkrojím. Samozřejmě ideálně, když jsou třeba ještě teplé. Dám dva kousky. Co se týká velikosti té porce, to samozřejmě nechám na vás. Potom tady mám pesto z dýňových semínek. Pár kapek medu, ta sladkost, to je samozřejmě hlavně kvůli té rikotě. Lehce osolíme, opepříme, přidáme řeřichu, ta zase naopak dodá takovou pikantnost, řetvičku. A nakonec to celé dokončíme těmi chipsy. Takže to je pro inspiraci takové velice jednoduché jídlo z pečených topinambur a rikoty. Já doufám, že se topinambury stanou oblíbenou surovinou vaší kuchyně. Děkuji vám za pozornost a těším se na shledanou s vámi při nějakém dalším triku naší kulinářské akademie.